Já jsem skoro 100% střelec, takže aktivní, společenský, upřímný, což je někdy na škodu, protože někdy ta upřímnost trošku bolí. Jsem citlivý, jsem hodnej, jsem přátelský. Smysl života. To si říkám asi furt, protože svět je plný krás. Tak to si bohužel nevzpomínám, teď si nic nevybavu. Hodně. Tak dejme tomu třeba 5-6 hodin. Moje oblíbená otázka, delfín. Brečím skoro furt, protože jsem cíťa a pravděpodobně to bylo u nějakého filmu. Jo, bylo to u filmu, jmenuje se Heath Ledger, teď ve Varech. No, asi toho, že jsem se nenaučil v jednom vztahu pracovat s tou holkou tak, jak jsem měl. Já mám vždycky nějakou vlastnost, když ji potřebuju. Monument Valley v telefonu. Pamatuju si, když jsem dostal svůj první MacBook. Z toho jsem měl opravdu velkou radost. Děkuju, mami. Srdce. Nemám. To je těžký, bylo by hodně. Pravděpodobně něco od BV Deba. Ale to by chudáci trpěli dlouho. Lidi. No, na slunci. Rozhodně. No. To bylo třeba třetí třída. Hercem. Ve vší skromnosti 10. Vztahu. Jo, hudbu. Určitě, hudbu nejčastěji. Častokrát. Já myslím, že vlastně je docela dobrý občas o tom přemýšlet a aby si člověk jako vyzkoušel i tyhle ty myšlenky. Asi bouchačka. Vzpomínám dobře, protože mám naštěstí tu dobrou vlastnost, že si pamatuju ty dobré věci a na ty špatné věci zapomínám. Nevím dál. Tělo se rozloží, duše možná se převtělí do jiné bytosti nebo do jiného předmětu, nevím, těžko říct. Asi Rádio jedna. No, to souvisí trošku s jednou ze stránek mé osobnosti a to je lehká obsese materiálností, ale snažím se ji nemít, naopak. Vyznávám spíš minimalismus. Mercedes. Miluju luxování. Tak snad aspoň v tom hudebním přehledu.